Dobrý den. V následujících minutách uvidíte magazín z Kyjova. 10 let čekala na vydání kniha Kyjovské proměny. Podařilo se jí to s příchodem adventu. Slavnostní představení se konalo v knihovně. Běžných knih o historii Kyjova není mnoho. I proto to chtěla vedoucí místního vlastivědného muzea Blanka Pokorná napravit vlastním dílem, což se jí i podařilo. Zaměřila se na archivní fotografie. V 70. letech vyšlo Kyjovsko a předtím pár publikací, které byly poněkud ještě tenší a stručnější. A fotografická kniha o Kyjově zatím nevyšla, takže proto jsme zvolili tady tuto formu. Historička měla vydání v plánu dlouho, proto ani nemusela při kompletování vymýšlet doprovodné texty, měla je už dávno hotové. Už před těmi 10 lety jsem uvažovala o tom, že by se nějaká podobná knížka vydala, a protože nebyl vydavatel tenkrát, tak to skončilo v šuplíku a teď jsem to jenom vlastně oprášila a přidala fotky, které jsem už také měla připravené. Kniha je plná starých snímků, které zatím odpočívaly v depozitáři muzea. Teď díky nim mohou místní nahlédnout minimálně o 10 let nazpět. Nejstarší fotografie je tam z roku 1876, kde je zachycena radnice ještě před opravou, než se vyměňovala věž radnice, a přes to 19. století do 20. 40. let a 20. století až po 70. léta. Z fotografií je dobře vidět, jak se Kyjov v průběhu posledních více než 100 let měnil. Kniha nabízí snímky nejen z centra, ale například z Nerudovy ulice, vybraných sídlišť nebo sklepního areálu Šištót. Turisty, kteří chodili do dvoru informačního centra, obtěžoval holubí trus. Město je teď bude chránit sítěmi. Dvůr městského informačního centra v Kyjově měl být ideálním místem pro odpočinek turistů. Měl, ale kdo by se posadil na lavici plnou holubího trusu? Zastřešenou pergolu si totiž jako bezpečné místo pro úkryt vybrali holuby, kteří hnízdí na střechách okolních budov. Toto zařízení primárně využívají naši turisté, kteří se rozhodnou Kyjov poznávat například prostřednictvím kol, protože turistické informační centrum města Kyjova provozuje i půjčovnu kol, pak si tady ti cyklisté sednou. Bohužel toto místo trpí takovými estetickými nedostatky, které nám tady vnášejí holuby. Na dvoře informačního centra není jen půjčovna kol s možností servisu a odpočinku. Především v létě se tu často konají kulturní akce. Městu proto nezbylo, než povolat specializovanou firmu, která si s holuby poradí. Specializovaná firma tady v následujících dnech nainstaluje sítě a bodce, čili opatření, která by měla holuby odradit tady vegetovat. Firma také pomocí vysokotlakého vodního čističe odstranila holubí trus. Městskou pokladnu stálo toto opatření 30 000 korun. Radniční galerie patří na konci roku pracím dětských a amatérských umělců. Až do 20. prosince v ní můžete vidět keramiku, která vznikla v základní škole doktora Joklíka. Na aktuální výstavě v Radniční galerii v Kyjově se můžete podívat, jaké výrobky vznikají v keramické dílny základní školy doktora Joklíka. Ta je určená samozřejmě v první řadě pro žáky školy, a to nejen pro ty nejtalentovanější. Chodí do ní 69 dětí od 2. do 9. třídy. Rozvíjení jemné motoriky je velice důležité. Od té druhé třídy už by dítě mělo kuličku, dělat váleček a tady ty věci, a některé děti v tomto jsou takové slabší, a proto to podporujeme. A hlína je velice, velice dobrá na tady to tvoření. Na výstavě jsou k vidění třeba rybičky, které si každý žáček mohl vybarvit podle svého gusta. Je tu ale mnohem víc výrobků. Někdy zadám téma, které je pro všechny stejné, ale někdy jim dám volné téma, kdy si děti mohou vyrobit, co vlastně teď mají, jak to cítí, co potřebují ze sebe dostat. Velká část expozice patří pracím dospělých. Stejně jako děti je v posledních letech vede Věra Švábová. Do školy dochází asi 20 žen, které cítí potřebu se realizovat, a mnohé z nich dokáží vymodelovat i složité předměty. Dělají si i užitnou, potom do zahrady různé takové jako lampičky, svítilny, ale taky jako dárečky, andílky. Keramická dílna základní školy doktora Joklíka se veřejnosti představuje po 6 letech. Předtím vystavovala pravidelně. V sobotu 10. prosince ve 20 hodin vypukne v estrádním sále Domu kultury Mikulášská swingová čajovna. Hrají Heart of Dixie a The Ryan Simpson Quartet. Kdo neovládá swing, může se od 16 hodin učit na kurzu tohoto tance.
Výstavu Zima na železnici připravili na neděli 11. prosince nadšenci z železniční expozice Stavědlo. Otevřená bude od 10 do 18 hodin. Návraty ke kořenům je název pořadu, ve kterém Taťána Martonová představí severokyjovský kroj z konce 19. století. V neděli 11. prosince v 15 hodin ve Vlastivědném muzeu vystoupí taky Tetky z Kyjova, Mužský sbor, Jura Petru nebo Pavel Švorba. Milí diváci, děkuji vám za pozornost. Těším se na vás u dalšího vydání Kyjovského magazínu.